vždývání páteře, lehnu si na záda, ruce dám od těla, zvednu nohy, začni si se skrčenýma a pomalu jdeš rotace těma nohama do strany a zpátky. Jdi jenom tak daleko, než se ti začne zvedat rameno. Jakmile se mi začne zvedat, musím jít zpátky. Ještě jednou, do strany a jdu jenom tam, než se mi zvede rameno. Klidně můžu ze začátku dělat jenom malý pohyb. Když jsem namakanej, nohy natáhnu, zároveň tě to bude hezky protahovat a jdu se natáženýma. Do strany, než se mi zvede rameno a zaberu zpátky. Ještě jednou druhá a zaberu zpátky.